do druhé nebo do třetí třídy. Myslím, do druhé třídy, že jsem byl center. Musím říct, že jsem v té době dělal docela body, ale pak jsme změnili trenéra. A ten, protože se znal s tátou a všichni věděli, že táta byl obránce, defenzivní obránce, tak mě hned šloupil do obrany a tam už jsem vlastně zůstal po zbytek své kariéry až doteď. To bylo těžké, protože v té době, když já jsem vyrůstal, tak že samozřejmě jsem věděl o NHL, ale v televizi moc nebyla, jenom možnost byla vidět některé kluky, já nevím, na mistrovství světa, že jo, a na těchto velkých akcích, ale pak, když už jsem byl větší, já nevím, ve 12, 14, 15 letech, tak už jsem věděl, vždycky se mi líbil Nick Lindstrom, když já jsem úplně odlišný obránce, že jo, spíš defenzivní, ale mě se vždycky hrozně líbil a pak, když jsem si proti němu mohl zahrát v NHL, tak to byl neskutečný zážitek z mýho pohledu. Je to prostě nejlepší obránce v historii asi hokeje. Já si pamatuju, když mi bylo 16, tak první partner byl Aleš Vála na ten jeden zápas. To bylo úplně poprvé, co jsem vstoupil na extraligový let a vlastně nám teďka dělá tajku, tak se tomu vždycky smějeme. Ale potom, když už jsem začal hrát ten celý rok, tak Valda Jiruš a ten mi hodně pomohl, s tím jsem hrál. Jsem 2 nebo 3 roky v obraně a já v té době jsem byl prostě dítě. Žil jsem doma, jako, že máma pro mě dělala všechno, nebo rodiče pro mě dělali všechno a pomalu jsem se neuměl jsem si uvařit nic, jako prostě to byl full service doma a najednou jdete mezi chlapy, který mají rodiny a musíte se zase chovat jinak, abyste nebyl zase jako dítě v té kabině, ale Valda si mě vzal pod křídlo a hrozně moc mi pomohl. První sezóna, že jo, vlastně celý život, tak slyšel jsem, že jo, od začátku od NHL a pak když už se to přibližovalo, já nevím, od 14 let, když už jsem byl v takovém scoutingu, už jako slyšíte, že budete mít šanci být draftovaný a posouváte se dál a dál, tak to začne být velký sen, a, že jo, vidíte ty hráče, co tam hráli, jak Tomáš Kabrle nebo Jarda Jágr, tady ty kluci, Dominik Hašek, že jo, slyšíte o nich celý život a najednou jste vlastně krůček od toho se tam dostat do té ligy taky, takže ten první zápas jsem hrál vlastně za Edmonton a první zápas jsme měli v Edmontonu proti Calgary a že o tom zase měli Jerome Iginlou, takže neskutečný zážitek, prostě na to nezapomenu do konce života. Jo, je pravá. V té době, když jsem tam byl ještě já, tak to bylo takový trošku víc old school hockey, takže to bylo ještě hodně bitek a takovýhle, takže to byla taková jako ta pravá rivalita, hrozně se dohrávali souboje, jako tam se nedarovalo vůbec nic, jako fanoušci na sebe řvali, hráči na ledě, bylo to prostě vyprovokovaný a tím, že v té době se hrálo proti sobě 8 zápasů v té divizi tak a spoustu přípravných zápasů ještě před sezónou, tak se to fakt řezalo. Fenhal jsem byl hodně moc defenzivní, prostě tam má každý svoji roli, teďka už je to zase jinak, že jo? Teďka už každý chce mít ty moderní obránce, který se zapojují do útoku. V té době jsem tam byl já, každý měl svoji roli, měli jste ofenzivní obránce, defenzivní. Já bych se dostal prostě do toho týmu, tak jsem se musel trošku podřídit a hrál jsem svoji defenzivní roli. Teďka s odstupem času jsem přišel do Liberce a teďka ten, jak říkám, ten hokej se mění, ten obránce teďka musí být trošku moderní, musí se umět hejbat, není to jenom o tom, že hrajete v obraně nebo v útoku, teďka musíte tam i tam. Samozřejmě vždycky asi si budu spíš lepší na té defenzivní straně, ale už musím zapojit prvky jako i do ofenzívy a ten hokej tady v Liberci je tak nastavený, že Filip chce, aby obránci útočili, zapojovali se, podporovali útok, takže si myslím, že z tohohle hlediska se pořád vzdělávám a mám co zlepšovat. Steak, protože v Albertě jsem dlouho hrál Edmonton Calgary a v Albertě mají výborný hovězí maso, takže ty steaky tam jsem si na to hodně zvyk. Já si pamatuju, že rodiči dělávali lečo, což jako to nemůžu cítit ani doteďka, protože mi to vždycky cpali pod nos a doteďka to nemůžu cítit. Pivo. Tím, že jsem docela špatný střelec, tak radši nahraju. Fotbal, tenis, 2. Neuměl bych si vybrat jeden nebo druhý. Fotbal, tenis i doma, když mám možnost, tak spíš než bych se koukal na hokej, tak se radši kouknu na fotbal nebo na tenis.
to je těžký. Asi Bentley GT Continental. Asi nějakou osobu. Nejlíp ženskou. Ty brděl na horách určitě. Já jsem aktivní typ. Já nechci říct ani jedno, ani druhý, protože se tady kluci kvůli tomu poperou. Ty to řeší hrozně, ale no. To je fakt těžký. Asi Messi.